Jardo, můžeš zvednout tu prdel a jít otevřít? Nemůžu. Nemůžeš nechat toho sádrování ksichtu a jít otevřít ty? Chce vypadat k světu. No, tak to ses měla narodit v jiném těle. Jestli neotevřeš, tak odejdou a ze svatby nebude nic. Můžeš aspoň vstát, ať si nemyslej, že má Pavlínka za tatínka kripla. Ty vole. Až půjdeš otevřít, tak si budou myslet, že má Pavlínka za maminku mlináře. Dobrý den. No, tož toto trvalo. Z taky dálky se valíme a vy se ani neobtěžujete zvednout prdela dojít ke dveřám. Untermillerová, Jarka. Milada. No mluv ty, osle. O co? Však jméno. Vždyť oni vijou. No dovolte. Jak jako vyjeme? Ale jakože víte, jak on se jmenuje. Jo, haha. Počkejte, nechte mě hádat, jo. Untermiller. Jo. Jo. A dál? Dál? Jejda. Já zapomněla. Já mu 30 let říkám osle. Jak se jmenuješ dál? Je to Slav. A jo, ty kluk je po něm. Ale nebojte se, jeho není. Tenhle osel si mě jenom vzal, když tamten mě těhotno nechal. Manžel? No jo, to je Jarda. Chudák. Bohužel. Co má pro pije? A tak já to nemyslela, já myslela chudák, jakože nemůže na nohy. Ale to ne, to on je jenom línej. No tak Jarda. Posaďte se. Tak pojď. Jardo. Tak, co děcko? Jo tak ne, to já jsem jenom tlustá. Však já myslela naše děcko. Jo takhle, Kvita šel s Pavlínkou a s kamarádama zapít svobodu. Večer před svatbou se pít musí. No, konečně rozumná věta, tak vás tady vítám. Tak slyšíš, o chlastu tak staneš, svět. No, nalejvej Untermillere, ať se zadarmo ožeru, ještě když se zbalíte a odjedete. A když jsme tady takhle mezi čtyřma očima, tak si můžeme promluvit o Věnu. Věna? Jako Pavlínky? No. Květa, dostane krávu. Jo, dobrý výdělek. To je vtipnej docela. To my přece víme, že dostane Květa krávu. Ale já si všakle předvečer svatby vysty musel o ní takhle mluvit, ne? Možná my jako rodiče, jo, ale ty přeci jenom ne. Květa dostane živou krávu. Jako hospodářské zvíře, tak je u nás zvykem. No, to je sice hezký, ale to jste se pomátli, ne? Kam ji jako dáme? No kam? Do vašeho chlívka. No, vidíš, kdyby se smysl toho věčného pudrování trošku tady o to starala, tak jsme mohli mít mlín uklizený. Tak už toho mám dost. Ty se jako myslíš, Untermillerová, Jarko, že tady mám jako chlívek, jo? Ale pudlačku nemusel jako chlívek, jako stáj pro krávu. Jo, jo. Jo, tak to my stáj nemáme. My máme leda balkon. No. A jako ji budeme mít na balkoně, jo? No, co? Se zpomátla ty, ne? Budeme ještě za ní platit jako za psa. No, co včil? No tak vy si tu krávu necháte, že my opravdu nemáme kam dát, no. A my Pavlíně teda taky nedáme hold žádný věno, aby to bylo spravedlivý, no. No jo, ale tatínku, to je hrozná škoda. Teď toho ložního, co já jsem po nocích vyšívala, no. Protože to my jsme měli věn, no, tak teď nám asi to 6 věn jsme pro ní měli připravený, víš? Motorku jsme jí chtěli. Auto. To máme pro ní, auto připravený. Kolo. No jasně, kolo a máme na to kolo. Nosič jsme, jako víš, no, přece to bylo krásný. Lyže nový. Lyže, no a futra máme na ty lyže, no. No, taky vysíval. No to neříkej, nebo to budou chtít vidět. No. No tak to se na to napijem, ne? Napijem se a podívejte se, co jem ještě dovalila. Tak tady jsou koláče, moravské, podívejte se. Sladký, to abych neměla. No, tady je chleba, ale to není mojou. Jenom ta chleba, podívejte se, tady je naša slanina. No. Naše, už jako naše spíš asi ne. Máte jeden, tak. No, tady je okurek. No a Milátko, my si taky štrngneme, ne? No to budu jáda. Hele. Víš co, matko, já si myslím, že nakonec to dopadlo dobře. Představ si, že by Pavlínu zbouchnul za garáži nějaký skok, ne, lakomej, a ještě by chodil sukňat nějaký muzik. Dobře, že má tadyhle toho jejich kluka. Ponováci, no, ale jsou štědrý, viď? Jsou teda. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Na zdraví, Untermillér. Ahoj. Jsme rodina. Ahoj, je, kdyby byla Morava jako je Slezsko, dala bych ti hověny každý to plesko, ale že je Morava. Závodou. Závodou.
kuraci ryby. Zabitánskou hospodou. Ale že prý, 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 prý